Pondělí 18. května dopoledne došlo znovu k přepadení benzínové stanice ve Zlonicích. Stejně jako 6. května ohrožoval pachatel službu konající ženu nožem. Dramatické chvíle si prožila tentokrát kolegyně zaměstnankyně, která byla přepadena před necelými 2 týdny. Pachatel si počínal ještě drzejším způsobem. Na rozdíl od minulého případu se ani kapucou či brýlemi nemaskoval. Měl dlouhé hnědé vlasy, zelené kalhoty a hnědou mikinu. Bylo mu od 20 do 30 let a odnesl si několik tisíc korun. Podle čerstvých informací od police z dnešního dne, tedy pátku 23. května, není případ přepadení benzínky ve Zlonicích zatím vyřešen.